Dámy a pánové, Ibrahimovič našel stroj času, teleportoval se zpátky do doby, kdy mu bylo 17 let, takže žádný konec kariéry, je to obnova kariéry. V dnešním videu budeme hrát za Ibrahimoviče v Manchester United, pokusíme se s ním získat zlatý míč, vyhrát Ligu mistrů a takové ty klasické úspěchy. Takzvaně Ibrahimovič znova na Prime 2.0. Jak můžete vidět, máme ze 70 rating Ibrahimoviče, 3 hvězdičky jak na trikách, tak na slabší nožce. Zbytek týmu je nabouchaný, Onana v brance, který nám bude krýt záda, ale říkám, hlavně jde o Ibru, chceme za něj mít pořádný bomby, hoši, a dát to do jeho zpátky Primu. Dobře můžete vidět, 18 let, hoši, mladý Ibra útočí. Teďka si hodíme, hoši, první zápas, vlastně Ibrovu premiéru v Lize mistrů, tady toho nového Ibry z našeho videa. Hoši, stala se taková kuriozní věc. Jsme tady před prvním zápasem s Atletikem Madrid v Lize mistrů, jenže nemůžeme nastoupit v základu a vůbec se zápas zúčastnit, protože máme redu, takže budeme muset vlítnout do druhého zápasu, ty blázne. To znamená, že musíme vlít až do našeho zápasu, tady držíme jenom palce, samozřejmě dáme takhle simulaci. Nahrál prostě pro tento zápas, uvidíme, jak dopadneme v prvním zápase, ale bez nás, hoši, 2-1, Rashfordinho a Sancho nás zastoupili. A teďka vlítneme do druhého zápasu, kde už si snad zahrajeme. Tak hoši, sice jsme nezahráli první zápas, ale teďka jsme na Old Trafford, kde budeme hrát proti Ajax, kde samozřejmě má Real Ibra minulost, kde začínal, ale my teďka jsme nový Ibra v tomhletom videu, ale jdeme ten Ajax rozstřílet, hoši. Naš první zápas, můžeme se ukázat, kam před celým světem dát nejlíp, kam nejlíp dát nějaký gol. Bo to tady jsme, hroťák číslo 1, Manchester United. Tak hoši, první zápas a samozřejmě Ibra to chce rozsekat. Tak hoši, Ibra za obranu. A to byl úplně těsný offside, pokud se nepletu. Je to tak, naše první šance offsideová, nepolídal jsem si, nedá se nic. Tak Bruno, Ibra se znova ukazuje, tentokrát to dostalo do nohy, pravačka k tyči a znova to není gól. Tak hoši, Ibra se tamhle ukazuje, tentokrát to dostal, offside to nebyl, kámo, to mě říkej. Alvarez, tělo na tělo, dostáváme to, hoši, můžeme dávat na 2-0 a první gól dával Rashford, druhej. Dáváme my, hoši, a máme první gól v Lize mistrů ve 20. minutě, přesně, let's go. Krásný, kámo, ale jsme extrémně pomalí, ale si měl Ibra problém celý život. Ale jako ta byla roura nádherná, hoši 1-0, hoši let's go. Tak hoši, máme tady Ibru, který bere balon v 35. minutě po jejich rohu a sám to rozbíhá, jenže víme, že je pomalej. Proto by tady mohli najít Sancha a mohl by mít klidně asistenci v tomto zápase. Jak to vyřešíš? Vyřeší Sancho, ještě nahrává, Rashford dává do prázdného, hoši 3-0. Myslím, že je rozhodnuto. Na začátku celý akci jsem byl já, hoši, let's go. Celý zápas jsme odvládli 3-1, dávali jsme gol v 19. minutě, plus jsme nahrávali na gol Rashfordovi, neboli Sanchovi, ten potom Rashfordovi na začátku celý akce. Krásná, krásná premiéra na začátek Ligy mistrů, dámy a pánové. Krásná premiéra. Tak hoši, kam řekneme na to, jak se nám daří v premiéře, jestli máme góly nebo ne, hoši, hodíme pár zápasů simulačku, ať víme, jak na tom jsme. První zápas, kámo, je Arsenal, což je instantně challenge jak blázen, jak na tom budeme, hoši. Martial, my jsme střídali a Martinez, my jsme právě Martial tam šel místo, nazdával gól. Aj. Další zápas, hoši, další challenge, hrajeme venku proti Liverpoolu, kde jsme znova v základu na Anfieldu, samozřejmě, že tomu řeší United, nikdy nechceš hrát, ale třeba bychom tady mohli uhrát nějaký dobrý výsledek. Dopadlo to 2-1 pro nás, dával Varane a dával Bruno. My jsme se zase ke golové akci nejspíš nedostali a zase jsme byli střídáni už ve 46. minutě. Oj. Tak hoši, ještě tady máme Fulham, který bychom měli podle mě se střelit s naším týmem jakože 100%, 2-1, je to tak, Rashford a Martial dával, ten Martial nás vždycky nahradí a dá gol, on chce náš flag, hoši, musíme se o to sakra rvát. Dámy a pánové, můžete vidět, zatím jsme skupinou prolítli po 5 zápasech bez proly, 4 výhry, 1 remíza, 12-3 skóre, úplně neuvěřitelný, hodně jsme tomu pomohli i my samozřejmě, protože jsme bohové nebo něco takového, dejme tomu. A jsme tady před posledním zápasem s Ajaxem, který se jenom odsimulujeme, v chvíličku postoupíme a potom se vrneme na osmifinále, kde nás můžou samozřejmě čekat těžší soupeři, ale myslím, že bychom to klidně mohli třeba projít. Tak hoši, mezi tím už je na odchodu Martial, takže jsme tady hlavní jedničkami, takže se všechno soustředí na nás. Teďka uvidíme, jak to budeme simulovat, jak dopadneme, nedopadneme. Hoši, a poslední zápas jsme nakonec si stejně pro hru dostali, protože jsme 2-1 proti Ajaxu, dával gol Broby a dával gol Kudus. My jsme střelili v 50. minutě, asi nám to úplně hádám nešlo. Hoši, jsme zde v prvním zápase, osmifinále Ligy mistrů proti Bayernu. Mohli jsme kynout někoho lehčí, ale máme tady Bayern. A mladý Ibra se porvat o pozornost celého světa, kdy se pokusíme v Allianz Aréně u nich doma sestřelit ten Bayern, hoši. Tak hoši, u nich doma startujeme, potřebujeme se rozjet, náš tým je docela nabouchaný, tuhle tu sezonu not gonna lie, hráči už mají dobré ratingy, ale teď je na čas, abychom se ukázali my. Tak hoši, hele, Ibra, už si tam ukazuje si tam, to jsem stihl, já jsem to stihl, pojď, jde sám, kamo, jde sám, on je pomalej. Tohle by mohlo být zakončení dobrý. Hoši, v 10. už vedeme 1-0 a dáváme gól, náš Ibra jede bomby. Měli roh, byli v lepších šancích, ale my jsme z protiútoku to hnedka urvali.
Krásně zakončený po zemi, neměl šanci borec, ani náhodou, dali jsme mu to mezi nohama, to jak nadskočil, bez šance, bez šance, bez šance. Tak, Ibra má oči, ale že zkusí na Rashforda, ťukne si to znova, Ibra, pošle Bruna, který si to pustí, Bruno jde do zakončení, Joši, levačka, 2-0. Ibra, máme za Ibru, jasně si dáme, pánové, 1+1 zatím ve 33. minutě proti Bayernu, no let's go. Hoši za stavu 2-0, to můžeme simulovat dokonce, uvidíme, jak ta hra dopadne, jestli nám to třeba dá ještě gól nebo ne. Hoši, a povedlo se, za Ibru jsme ještě dali v 52. minutě gól a v 63. tam šel Elanga místo nás. Vodali jsme krásně 63 minut, tady jsme 2 góly, jeden jsme nahráli, 3-0 po první půlce a to vypadá na docela v pohodě postup doma, že bychom možná mohli nechat zahrát i nějaký slabší hráče. Jak hoši, můžete vidět, že v naší první sezóně za Ibru v Premier League jsme po 25 kolech první dva před Chelsea a jdeme si sakra pro titul hnedka v první sezóně. To je neuvěřitelný úspěch. A samozřejmě je problém to, že se furt musí fokusovat i na Ligu mistrů, Liga. Je to těžký, samozřejmě jsme mladý, kámo, máme dobrou fízu, ale ne zas tak dobrou, aby jsme kámo odběhali druhý zápasu. Pojďme tady simulačku na Leicester, sami můžete vidět, že ten Ibra je unavený, potřeboval by tam trošičku vyměnit, hoši, 2-2 to dopadlo, nedávali jsme ani gol, Rashford ještě tomu dostal červenou, no totální kompletní disaster, dámy a pánové, kompletní disaster. Tak hoši, tohle je naše bečková cesta, která jde do odvety s Bayernem doma, myslím, že bychom to měli v pohodě zvládnout na simulaci, všichni máme podobný rating, máme tam Garnáča, vidíte, že většina hráčů normálně nehraje, ale teďka si myslím, že to je úplně v klidečku, to můžeme v klidečku odsimulovat, nebude žádný problém, bych řekl. Dámy a pánové, disaster. Co se to stalo? My jsme dostali v 18. minutě žlutou, Elanga nás vystřelil 64. To vypadalo všechno úplně v klidu. Prodloužení 113. minuta, 6-1 doma a tady náš run Lize mistrů pro tuhle sezonu končí, zbývá jenom Liga bojová o titul. No, že bych to podcenil, to se jako samozřejmě dá spekulovat nad tím, to měl být prostě totálně, že jsem je chtěl zdisit, kámo, to... Noši, příští sezóna to tam padne, tohle to nedopadlo dobře. Já napadlo, teďka se pojďme, jak dopadneme v Premier League, je to tam dobře rozehraný, potom fiasku se stala v Lize mistrů, zpořím trochu změnit, zlepšit náladu, kam a doufat, že vyhrajeme Premier League v naší premiérové sezóně. Liga mistrů nevyšla, ale máme i další ročník, takže úplně v klidu. Dámy a pánové, zbývají 3 kola do konce, nám 3, jim 4, je to tady rozjetý s Liverpoolem, s Manchester City a s náma o titul, může to dopadnout, nemusí to dopadnout, podle mě to bude close, ale šance tam furt je, ale malá. Záleží, jak oni budou hrát teďka to kolo, Simon City poslední 3 zápasy, uvidíme, jak dopadneme. Mezi tím hoši jsme upgradenuli na 78 rating, jsme furt by far, kamo, jakože horší z ratingu, třeba Rashford a tak dále, ale jde nám to nahoru, síla se zvětšuje, rychlost se zvětšuje, už jedeme pomaličku bomby, kdyby ten titul klapnul, tak by to bylo skvělý, ale to se všechno ukáže. Máme proti sobě Barney, kde Weghorst, který byl samozřejmě minulou sezónu u nás na hostovačce, uvidíme, jak dopadne další tenhle ten zápas. 3-0 pro nás, Rashford, my jsme střelili o poločase za Elangu, on nám nedal vůbec prostor, Bournemouth doší jako další soupeř, potřebovali jsme to klačnout, hlavně vyhra, hlavně 3-1, Rashford a Bruno, my jsme asi střelili ve 46. Kamo, Rashford nás tahá tu první sezonu, not gonna lie, Rashford nás sakra tahá. Tak hoši, je před náma poslední kolo, Liverpool má opět bodů, znamená, že titul v první sezóně neurveme, ale bojujeme o druhé místo a samozřejmě bojujeme jakože o tu top 4, o nejlepší pořadí, protože Chelsea může být furt před náma. Ale Chelsea hraje s Manchester City, že oni se nějak obody oberou, chtěl by to teďka jenom vyhrát, udržet druhý flag, první naší sezóně, jakože je to takový bittersweet, ale kámo, i tak v pohodě, na první sezon druhý flag, úplně skvělý. Tak hoši, jsme tady u nás před posledním zápasem sezóny, ve který můžeme přijet ještě nějaký góly, samozřejmě zlepšit ty staty před letem, než kámo odjedeme na soustředku, ve kterým budeme kámo dělat jenom skapolečky, kliky a vole běhat. Dává na Ibru, Ibra si jde pro to, hoši, Ibra se toho nebojí, hele, udělal si prostor, let's go, Ibra to bere na sebe, dívej se, nahraje, Bruno, to bere na sebe, ok, že se to pohodil, nahrávka zpátky, 1-0, na začátku celý akce jsem byl já, Ibra, hoši, titul není náš, druhý místo snad bude pojištěný po tom zápase. Rashford, na Ibru, Ibra, dává znova vedle, stav 1-1 a my ne a ne kámo dát ten gol, aby jsme šli do vedení, to jsou takový close střely tohle, to se vůbec bráznil. Takže můžete vidět, 76. možná znovu vytřel Elanga, hromada neproměnných šance za ten zápas, nakonec to pro nás jako vyhrál Rashford, 3-1. Dobrý hoši, udrželi jsme druhý flag, ale ty kokos. Dámy a pánové, můžete vidět, za celou sezónu jsme udělali 26
zápasů, dali jsme 5 gólů, 1 asistenci, to by mohlo být mnohem lepší, ale zvýšili jsme se na 78 rating. Myslím, že klíčová sezóna, co se týče progresu, že příští sezónu můžeme jet bomby a můžeme klidně atakovat tu ligu mistrů, což jsme možná mohli letos, jen ten intenz Bayernem nám moc nepomohl. Teď se vedeme na sezónu číslo 2, kde teprve rozjedeme pořádné bomby, dámy a pánové. Celý léto budu trénovat na kempu, budu mlátit kámo prostě do prasete, kámo mrtvýho prostě, abych nabral svaly, kámo budu dělat sedy lehy, budu dělat kámo kliky na prstech, jak vám dám. Dámy a pánové, naše skupina ligy mistrů vypadá, že tam máme Frankfurt, Sevilla a Rangers, což si myslím, že bychom měli být z těch týmů nejsilnější. Už tam máme nějaké zkušenosti z minulého roku, je na čase to jenom rozstřílet, dámy a pánové, jenom rozstřílet. První zápas bude proti Frankfurtu, který si zahrajeme. Dámy a pánové, vidíte, že jsme v základu, jdeme proti Frankfurtu, je tam Richarlison, tady tam přestoupil Kolumuna napravo, jsme nahoru, tu máme stejný rating třeba jako Eriksen, jsme fakt najetí, Bruno, Casemiro, Tuanzebe, ten stoper, ta stoperská dvojice není tak silná, ale zbytek je v pohodě, tam Neymar Zita, který má hromadu zkušeností s ligou mistrů, i vyhrál. Tak hoši, rozehráváme to my, naše 99 Ibra, a je potřeba na to tlačit hnedka prvního zápasu, co nás zajímá je liga mistrů, to je prostě náš cíl ultimátní. Hoši, nádherně uvěřitelná přidávka na Sancha, tam už si kozoval Ibra, který to dostane, Ibra z jedničky! Kurva, jsme to odfouklo. Neuvěřitelný gol, dámy a pánové, budeme 1-0 v 8 minutě, na začátku 8 minuty. Bomby, Ibra, dámy a pánové, už máme trošičku rychlost, celý léto jsme na to dřeli, kam objali jsme kopce. A teďka je potřeba to zúročit. Balón za obranu na Eriksena. Můžeme mít i asistenci. Eriksen to urve. Není to 2-0, ale Sancho dává na 2-0. Tapin, easy. Tapin, merčan, hoši. Je to tam, dámy a pánové, 2-0. Byli jsme na začátku celý akce. Jsme prostě úplně nekompromisní. Tak, ale Sancho i Ibra si ukazuje, že bychom mu to dali dobře. Dali jsme mu to dobře. On se o to rve. Vyhrát ten souboj. Možná to nebude gol, možná to bude asistence. Budeme se obezští, ne, dáme pod sebe. Hoši, 3-0 tady je rozhodnuto ve 34. minutě. Ibra se tenhle ten zápas normálně stal Kevinem De Bruynem a dává jenom asistence. Celý zápas jsme dominovali 5-0, dámy a pánové. Vydrželi jsme tady 66. minutě, 11 klasický střel Elanga. Mě začíná trošku ten Elanga vadit, ale nevadí. Jinak hoši, můžete zde vidět, že máme pod sebou poslední zápas proti Rangers a zase 4-1-0 bez porážky. Jestli poslední zápas za sebe porážka kloní, je to jedno. Postup z prvního místa je jasný a tentokrát hlavně bude úkolem projít 8. finále, čtvrtfinále, semifinále a finále. Ty jsi nevěděl, kdo je za sebou, jsem si to teďka řekl, jo, nemaj začít. Dámy a pánové, zde můžete vidět, že nějaký nevím, Salah z Liverpool, vyhrá zlatý míč, Salah, nevím, nic mi to neříká, ale nějaký úplně randomán, vyhrá zlatý míč, nevadí. Takže jsme úplně vyflusnutí na tenhle ten zápas, 87 rating, Elanga nastoupí v základu, protože kámo potřebujeme se taky trošičku odpočnout, protože jsme úplně, že minus, máme tady Barney zápas, který bychom měli úplně v pohodě, se před, 3-1, je to tak, Elanga nás zastoupil dobře, což nevím, což není dobře, jako by dobře, ale je to dobře, protože dobře. Dámy a pánové, máme zde první zápas proti Feyenoordu, Bruno má redu, my jsme na 87 ratingu, podle mě bychom to měli úplně v klidečku dát. Na radě neustupnou hráče pozná tento zápas a neříkej mi, že to nedáme. 3-0, let's go, hoši. McTominay, Ibra, co jsme my a Sancho, 3-0, já to je úplně easy, to už je cesta. No počkej, loni to vlastně bylo takhle, taky nevyšlo to, ale tohle je Feyenoord, to není Bayern, dámy a pánové, to není Bayern. Hoši, máme zde odvetu, což by mohla být prostě jenom taková, že formalitka. Dámy a pánové, formalitka, vyhráli 3-1, ale my jako Ibra jsme dali gól, který znamená postup 4-3 pro nás, ale tak tohle to bylo sakra close a my jsme to nakonec vystřelili. Ale kámo, co to je znovu v těch odvetách. Dámy a pánové, ve čtvrtfinále s nás čeká Chelsea, kterou se samozřejmě dobře známe, na Old Trafford, začínáme. První zápas, kdyby náhodou toho dopadlo zle, tak budeme muset druhej odehrát, hoši, let's go, Bruno a Casemiro, 2-1 po prvním poločase, ale víme, jak jsme na tom špatně v odvetách, ale první krok na cestě do semifinále je za náma. Možná tady odvetu, McTominay je zraněný, zase ho nahradíme pro ten zápas, ale myslím, že by se to mohli odpálit i tak, dámy a pánové, je to tak a Ibra, my jsme dávali oba golasy, kámo, prostě dostali žlutou, ještě jsme mohli dostat redu, kámo, a bylo by ho, no to bylo na hovno vlastně, nevadí, hoši, dva góly, my jsme to rozhodli, zatím jsme MVPčko ligy mistrů, dámy a pánové, tak to má sakra vypadat, jsme v semifinále, je to Ajax, my jsme na 89 ratingu, Neymar pomečku padá, protože je to starý pán a tohle bychom měli jakože projít v klídečku, dámy a pánové. 3-1 pro nás, Ibra dával, Neymar dával 2, Neymar dával v první minutě, to je zvíře, my jsme dávali taky, dámy a pánové, už vůbec nestřídáme, už jsme nejlepší pomalečku útočník světa, Prime Ibrahimovic, Joši, je zde v tomhletom videu. Hoši, a máme zde odvetu, jsme vyčerpaní, ale je to před náma, budeme jsme to podle mě úplně rozsekat v klídečku, 3-2, ano, Ibra dával 2, takže já a Neymar jsme dávali, dámy a pánové. Je to kombo, Ibra, Neymar, Zito. Dámy a pánové, moment, ke kterému směřoval celý ten videosák, aby Ibrahimovic vyhrál ligu mistrů, zahrál si to v finále, rozstřílel to tam, se nemůže uskutečnit, i když jsme ve finále, dámy a pánové. Ten náš agresivní švédský Jarda
se nechal vykartovat a nemůže hrát v finále, což je úplná katastrofa, katastrofa všech katastrofických filmů, přírodní katastrofa, tornádo, zemětřesení, tsunami, Mirka o 40 metrech, kámo. Dámy a pánové, to znamená, že my se v finále proti Barceloně, která se hraje ve Francii na PSG stadionu, kde šik v útoku nezahrajem, to je tam Elanga, který je úplně slabý oproti nám, kámo, to bude prohra tohodle toho finále, dopadne to jako úplný disaster. Prime Ibra se prostě nechá vykartovat a nezahraje se v finále, hoši. Chápeš, tohle může stát zlatý míč, to je katastrofa. Hoši simulačka, musí to vyjít. 4-2, prodloužení až. Ale hoši, prohráváme tohleto finále. Samozřejmě bez nejlepšího útočníka světa, Neymar to sám nedokázal. Oni to vyhráli ve finále potom, až někdy, kámo, ve 103. ve 108. minutě. Nás se rozstříleli, hoši, mě je zle, to je smutný end. Hoši, v Premier League jsme druzí v opět bodu za Manchesterem City, i když máme nejlepší útok celé ligy, no což je jasný, jsme tam my jako Ibra, nezvládli jsme to, jsme back to back druzí, hoši, no tak to je mi zle. Důležité je ale, že Ibra za 59 zápasů, což odehrál dvojnásobek, co minulou sezónu dal 24 gólů, 8 asistencí a je totální bomby. Škoda toho finále, škoda toho konce, ale Prime Ibrahimovic je odemčený, 20 let Švédsko, Manchester United, hoši, alternativní svět, alternativní verze, ale ten konec, no to je smrt, hoši. Pokud jste další takový videa, švíněte like, švíněte odběrem na 2000, můžeme podpořit pomocí členství, stát se člen Dream Teamu, Kanonýr nebo Goat. Já vám moc děkuji za podporu u členů, kteří jsou, za odběry, za pěkné komentáře, i za ty nusný. A vidíme se zítra u dalšího videa, dámy a pánové. Nazdár. Člověku porywam twoich ludzi na melaż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daje dupy, z prawej rzyga kolega. Ten pojeb kręci story, że już poznał rapera. Nie wierzę, afera, ziomka chyba zabiera. Nie wierzę, afera, impreza.